Ahoj, dneska jedeme za mistryní světa v kickboxu, která má doma několik zbraní a jezdí s oblibou lovit divokou zvěř. No a pak se s tou ulovenou zvěří s úsměvem vyfotí a dostává pěknou čočku od ochránců zvířat. Ano, je to Míša Fialová a zeptáme se jí, jak to vlastně s tou ochranou zvěře ve skutečnosti je. Takže Míša, já se tě zeptám jako první, jaký vlastníš zbraně? Tak to je, ono se to pořád mění, protože tu zbraň jakoby máš jenom na chvilku, pak máš zbraně, který máš nějakou jako citovou vazbu, třeba mám doma ZH-čko, který bylo tatínkovo, jako sice už ho ven neberu, ale mám ho prostě doma, nedala bych ho. Pak mám doma Sauerku, která zase byla dárek od člověka, kterýho si vážím, takže tu bych taky nedala. No a třeba teď zrovna jsem vracela Steyra SSGčko, protože to vlastně byla odstřelovačka, kterou jsem měla jako tak na hraní půjčenou od Steyra na testování, protože jim vlastně dělám jakoby testovací ostřelce. A tu jsem teď vrátila, doufám, že zase jako přijde nějaký další přírůstek. A pak mám samozřejmě krátký, protože mimo lovu já se věnuji střelbě z krátký, sice ne tolik, jak bych chtěla, ale věnuju. Tak kolik jich zhruba máš takhle podle toho, co říkáš? Jenom asi 4-5 doma. Jo, takhle. Kterou máš nejradši, se kterou nejvíc střílíš? To nejde říct, protože na každý střílení používáš něco jiného, jo. Když jdu prostě si zatrénovat nějakou lidovou obranou střelbu, tak si beru Voltra PPQčko, který jakoby mám přímo od zbrojovky Volter. Velmi hrozně mi sedí a mám to ráda. No a když pak jdu na střelnici, tak různě, opravdu různě. Někdy beru malorážku, že prostě se chce jenom tak jako odreagovat na pár metříčků a taky záleží, když si beru nějaký kamarády, tak většinou nějaká broková pumpička, to je taková zábava pro mě, větší než jako ležet a počítat si nějaký vzorečky s odstřelovačkou. Tak zajímavé, já mám ke zbraním strašný respekt, takže já se nemůžu představit, musím takhle si manipulovat nebo jako mít nějakou, ne, to nikdo, nějakou zásobičku. Já třeba zase jsem blbec na auta a mám z toho taky respekt, jo, takže to jsem ti říkala, že pořád jsi zapnutá a stojíme, tak prostě já jsem za sebou měla nějakou autonehodu, kdy jako neřídila jsem já, ale celkově já jsem antitalent, já neumím ani na kole, byť jsem spinning instruktor asi 15 let, tak já neumím pořádně jako jezdit ani na kole. A na toho spinningu to je v pohodě, že to jo, tam hejme. Jsem přidělaná, nespadnu. Takže na tohle jsem zase antitalent já a je to takový, víš, ono se bojíš, dokavať nemáš k tomu nějaký ty návyky a pořádně se to nenaučíš, ale vlastně já pak jsem šla taky dělat řidičák a tak a už vím, že z určitých věcí strach mít nemusím a tohle je stejný, protože zbraň ti sama o sobě neublíží, jo, ublíží ti vždycky člověk, který drží v ruce. Já jsem viděla nějaký video teď nedávno, jak vůbec jsem nevěděla, co to je, jo, poslal mi to kamarád, jakože vtípek, a, jako, nebo prostě podívej se, jakože to je něco srandovního. A tam prostě byly na střelnici, že jo, lidi, kteří se učej střílet, a takhle byly vedle sebe ty tři boudičky. A teďka bylo vidět, a to si hnedka nevšimla až ve zpomaleném záběru, jak ten instruktor se věnuje dvou vedle, a ten úplně na kraji, nebo to byla holka, jako střílí, nevystřelilo mu to, Tak chvilku to zkoušel a pak se jako do toho podíval. A pak už bylo jenom, jak se sunul na zem. No, takže jako to jsem udělala šoufla, říkala, tak to ne, jako to. To by to jsem přesně já. To je ale Darwin, to je jako. To je hrozný. No. Stane se, ale tak jako blbcům to do ruky nepatří, jo. No, dobrý, popojedem, tak ty jsi říkala, zaslechla jsem něco, že tatínek má taky zbraní, nebo máš po tatínkovi zbraní. To znamená, že ty jsi se jo, on, k tomu dostala? Jo, on byl myslivec. Víceméně, prosím, my jsme byli taková zemědělská rodina, babička byla zootechnik, takže vždycky to bylo takový o zvířatech. A vlastně u nás to bylo vždycky maso, povětšinově jsme se snažili mít buď z nějakého chovu, který ale byl vesnický, jo, anebo z přírody, venku z lesa. To je taková filozofie, kterou já vlastně si v sobě nesu po celý život. No a ty teda teďka se živíš jako nejvíc, co tě nejvíc živí? Jako reklama. Hlavně reklama, takže už to není samotné. Reklama, takovosti. Blogy na Facebooku, to mě nikdy neživilo. Ne. To jsou takový, víš, ty mylný představy, že jako vezmeš klienta do Afriky a vyděláš na to miliony. Víceméně jakoby já, i co jsem v té Africe, když jsme tam natáčeli, tak jsem to tam nechala, protože ten honorář nikdy nebyl tak vysoký, abych na tom extra zbohatla.
a můj příjem z těch reklam mi dostačuje na to, abych tady mohla jako žít a fungovat. A víceméně tam to je taková ta srdcovka. No, protože ono co to píše, že se tím živíš. Píše se to. Já se vlastně mnoha živím, článcích, protože tím střílením. Víš, ono je to celý propojený, protože moje blogy jsou o střílení, jasně, jsou o lovu, takže mě vlastně živějí ty blogy. Tak jako takový, jo. A teď na to se navazuje spousta věcí. Jednak to, že mě oslovují vlastně zbrojovky, že vyfoť se s naší flintou a vyzkoušej si naší flintu, potom různý vlastně společnosti, které dělají zase kurzy, takže zase přijeď k nám na kurz a prostě vyzkoušej si to a udělej nám reklamu. A ve finále mě viděla už jenom to, když udělám nějaký video zajímavý, který dám na Facebook, a vlastně víceméně já už to mám přímo z Facebooku. To by ale ten kde... Facebook pořád rušej, že? To... Pořád mi rušej, no, hele, vždycky je to, já nevím, v rámci 3-4 měsíců prostě dělám nový Facebook a někdy pod svým jménem, někdy pod nějakým pseudonymem, ale víceméně ty stránky, ty fanpage, ty zůstávají pořád stejný, jo, ty se tolik nerušej. Spíš jde o můj osobní profil, kde jakoby kdo mě má v přátelích, tak zjistí, že najednou mě nemá, ty lidi mi píšou, ty jsi mě odebrala. Já si nikoho neodebírám, ale prostě mě vždycky jednou za čas odebere Facebook a mám prostě svůj. Je to důsledek nahlašování asi. Je to tak a ono, i když... Nějakých ochránců je to, zvířat. Tak, je to tím, že já vlastně na svých blogách, který to není jenom Michalka z Hunting, ale jsou tam vyloženě jenom jakoby volovu, jakoby zaměření na Američany, protože většina mých fanoušků jsou zahraniční fanoušci, těch Čechů zase tolik není. Ty projekty, které já mám na Česko, jsou vyloženě moje hobby a takový to, že si chci šťouchnout a rejpnout, takže mě to baví. A jednak chci otevřít oči hlavně těm lidem tady, protože my to vnímáme ještě trošku jako upozadněněji. To jsem se chtěla zeptat, když máš teda fanoušky v Americe a tady u nás, tak je to víc tady takový ty hejty prostě, který se vždycky rozjedou pod tím komentářem. Hele, je to jak kde, ono taky záleží jakoby v těch zemích na spoustě faktorů, jo, jaký tam je zemědělství, jaký je tam školství, co si ty děti učej a jak moc ty firmy třeba tlačej lov a tak, což u nás prostě není na rozdíl od Ameriky. A zase něco jiného je třeba v jižní Africe, tím, že já jakoby mám opravdu multikulturní ty Facebooky a mám tam spoustu lidí, tak vlastně mám stránku Michaela Fialová, která je jenom pro Čechy, kde prostě dávám takový ty věci, které by mohly pro Čechy být zajímavý. A pak mám vlastně ty svoje blogy, které jsou vyloženě v anglickém jazyce, ze kterých mi plynou ty peníze z reklamy a tak. Protože já vlastně, když jsem se na začátku rozhodovala, tak budu dělat Česko, něco jako českýho, tradičního, anebo prostě budu dělat tohle. A tohle zvítězilo, protože kdybych to dělala jenom pro Česko, tak bych se v životě nedostala asi ani za naše hranice. No. Teďka z čeho pramení prostě taková ta nenávist, co ti tam lidi... Nebo já musím říct, že i když já už třeba teďka chápu, něco jsem si o tobě načetla, tak prostě zprvu, když vidíš poprvé tu fotku, jak tam prostě jsi s tím úsměvem rozzářeným a vedle tebe je to mrtvý zvíře, ten lev, nebo cokoliv, antilopa, nevím, a skrvavený a ty se... Tak jako, nemyslím si, že to je pokrytectví, spíš takový reflex, no, jo, jasný, kterýmu se nebudem ubránit. A řeknu si, ale jo, ať si jako střílí, to já všechno chápu. Ale proč se takhle směje, když je vedle ní to mrtvý zvíře? Víš, tady jde o to, že to je... Ty třeba, když jdeš do restaurace a budeš mít něco dobrýho, anebo tě pozvu, půjdeme nakupovat, dám ti 10 litrů, tak ty řekneš jej. A teď si vem, že já když jdu lovit. Jaká velká příprava zatím je, to spousta lidí nevidí, jo, protože spousta lidí v životě nemělo ani tu zbraň v ruce a nevědí, jak je to těžký, to není jako ve filmu, že vezmu na mířím a zmáčknu, tak to není, jo, a teď prostě ty v sobě máš tu zodpovědnost za to, aby to zvíře netrpělo, teď prostě celkově třeba moje práce v Africe, jo, to není jenom o lovu, to je právě o tom, že udržujeme tu přírodu, pomáháme místním lidem. Pro mě je to velký úspěch, když třeba najdu toho lovce, který ho tam můžu doprovodit, anebo když prostě mě je dovoleno, já nevím, já jsem třeba byla lovit elanda, což je největší antilopa na světě, a mohla jsem si vlastně vzít trofej, což byla kůže a jeho vlastně hlava, kterou si necháš vycpat. A zbytek jsme mohli dát vesničce, kterou jsme vybudovali, nebo kterou vybudovala ta farma. A je to vlastně vesnička, kde ty jim dáváš to maso, to, co teda nesníme, protože my jsme si samozřejmě jednu kejtu nechali. Zbytek masa dáš jim a vlastně z peněz z lovu, protože jejich rodiče můžou dělat třeba na té farmě, se vlastně financuje to,
oni nemusí žít někde v ghetu a ty děti chodí do školy a je to prostě, oni si dokážou vážit práce, protože je to jiný. Když jim tam začneme posílat nějakou humanitární pomoc, dáme jim všechno zadarmo, tak oni si toho neváží, jo. To je prostě, tam je to všechno strašně propojený, těch faktorů je hrozně moc, takže člověk z toho má ohromnou radost, když mi se jako Evropance prostě povede, vůbec, že se mi to daří jako takovejhle projekt. Takže to je první věc. Druhá věc je provokace, jo. Díky těm fotkám, kdy vlastně já je zveřejňuji od nějakého roku 2012-13, tak vlastně, když se podíváš na nějaký článek třeba z Blesku, který je teda napsaný, samozřejmě jsou tam blafy, jo, ale když se podíváš na tu diskuzi pod ním, tak v tu dobu nikdo, nebo prostě 1% lidí vědělo, o čem ten lov je. Když tohle mi udělají dneska, tak je tam pade na pade, bych řekla, lidí, kteří už těm, co to nechápou, nebo co čtou jenom ten nadpis, který bývá zavádějící, tak najednou to chápou, jo. Ale prostě teď jakoby jde o tu pointu, proč jakoby vůbec český lidi měli chápat nějakou Afriku, jo. A to je jakoby ta věc. My vlastně bychom se v té Africe s tím, jak oni opečovávají svoji půdu, mohli v letčem inspirovat, jo. Řekněme, že u nás dneska naše zemědělství a vůbec všeobecně evropský, celosvětový, vede k odlesňování krajiny, úbytek vody. Jo, to všechno se řeší. A v té Africe se to řešilo už dřív, tam už před 10 lety, hrozný problém, sucha. Jo, starat se o tu zvěř, to si nikdo nedovede představit, co to je, když máš několika set tisícový stáda a teď jakoby ty za ně máš tu zodpovědnost jako člověk, protože nějaký keci typu příroda to zvládne sama, jako to už je blbost dneska, jo. To za to náš druh nese zodpovědnost a vždycky to je tak, že když jeden druh se přemnoží, je to na úkor ostatních. My lidi jsme taky zvíře, když to tak řekneme, jo? Takže my se přemnožujeme, je to na úkor ostatních, OK, v pohodě. Problém je ten, že my jsme ještě tvorové hrozně líní, nesoudní, egoistický a jakoby ta země pořád má dost na to, aby nás uživila. Teď jde o to, jakým způsobem my se budeme živit. A v té Africe je to hrozně krásný v tom, že ty zvířata jsou neustále venku. Jsou prostě na té pastvě. Ale to není jenom z hlediska života toho zvířete, který prožije krásný život v přírodě. Ono je to důležitý pro ten ekosystém. Vlastně dneska oni už mají studie, kdy prokázali, že ta příroda je tak úžasná a my jenom vždycky jsme se snažili nějak přelstít, ale ona nám to vždycky vrátí, jo. A teď třeba jsou, jde si to vygooglit, já když tak ti můžu potom dát nějaký linky, kdyby to někoho zajímalo, nebo může jít na moje stránky a já mu naposílám jakoby odkazy. Vlastně kdysi dávno stáda, když měli volný pohyb, tak oni nikdy nezůstávali stát na jednom místě. Vždycky ty stáda se hejbaly z důvodu predátorů nebo tak různě. A dneska v té jižní Africe oni bojovali s tím suchem a zjistili, že když dělají ty pastvy, že neustále hejbou s tím dobytkem, s těma hlavama stát, tak to má hrozně blahodárné účinky na tu půdu a celkově začne zadržovat víc vody, jo? No je to na dalekosáhlou přednášku, ale jsou to jedny z těch zjištění. Další věc je, že ty stáda jsou prostě venku, nad nima jsou stromy, jsou tam malý keříky, je tam prostě všechno. Není to velkochov jako tady, kdy ty zvířata zavřeme do nějakých ohromných hal, kde oni vlastně nemůžou vykonávat ani svoje základní potřeby, jo. Což třeba u prasat je rejt. Představ si to, že ty prasata tady v těch velkochovech rejou do nějakého betonu a to je jenom jedna z věcí, jo. A pak ty lidi, kteří to tam hajtujou, tak se fotí. Samozřejmě, jenomže víš, to je problém, který začíná ve vzdělání a je to problém, který je v politice. U nás třeba je zakázaný i silvopastorální zemědělství, což je vlastně lesní pastva, což je něco, co absolutně prospívá přírodě, kdy vlastně my bychom omezili CO2 a navýšili bychom počet drobného hmyzu a blablabla, těch benefitů je prostě opravdu strašná kopa. A zase dá se jít, já vlastně i o tom přednáším na základních školách, na různých jakoby středních školách dětem, aby to věděli. Ale co můžu já jako jedinec? Já toho nemůžu udělat moc, jo? To je prostě ten problém je v tom, že se toho musí někdo chytit politicky. Jednak to dá do školních osnov, aby ty děti to od malinka věděli. Protože jediný důvod, proč vlastně my se pozastavujeme nad tím, že někdo tamhle zabil žirafu, ale naše utýraný prase nám nevadí a nevadí nám to ani za cenu životního prostředí, je to, že to nikdo neučí malí děti, oni to nevědí. Podívej se, já když jsem vlastně chtěla dělat dokument
ať už jsme oslovili Českou televizi, kohokoliv, všichni nás poslali do prdele, když to tak řeknu. Hmm. Protože je to prostě, no, to je prostě toto ne. To je nehumální. Ne, nehumální, je to kontroverzní. Na dnešní společnost je prostě pravda kontroverzní. A hlavně, jakoby, vem si to, kolik lidí se živí na tom potravinářském průmyslu a na tom, víš, ono je to prostě spojený s penězma, takže ty, když budeš mít ten velkochov a samozřejmě nešetříš životní prostředí, ale vyděláš na tom mnohem víc, než kdyby si měl nějaký silvopastorální systém, že jo, je to prostě bio, eko, a stojí to víc? Stojí to víc? A prostě to už většina tady těch kritiků zase jako kouká na tu kačku, takže si to koupím radši z Polska, nějaký tady utýraný zvířátka, budu dělat, že oni netrpěli, OK, jako to ještě zvládneme, ale co to životní prostředí? A to až zničíme, tak co potom budeme dělat? To nám potom nějakých pár kaček už jako nevrátí. A vidíš to sama, že začíná být teplo, začíná být sucho, je to prostě nešetrný hospodářství, ale to není vina těch hospodářů a všech. To je vina každého člověka, který si ty produkty kupuje, že jo? Takže pokud je omezíš, víš, ono spousta lidí ti řekne, ale nemůžeme začít jako lovit všichni. Ne, nemůžeme. Ale můžeme i ty hospodářský zvířata mít v takovém prostředí, v takových podmínkách, že to prostě nebude tolik ovlivňovat naše životní prostředí, ještě to bude humální k těm zvířatům. Já z toho, co teďka si říkala, tak mám takový pocit, že to je trochu teda v Africe taková docela účinná humanitární pomoc. Je, to, co tam jako děláš. No, určitě. A já teda slyším od propagovaných jako mainstreamových organizací, jako je Člověk v tísni nebo Lékaři bez hranic, úplně jiný věci, tak proč oni třeba se v tom nepokusují s tebou spojit? Ne, to je právě to, že jim to hází prachy, jo? Já jsem prostě proti tady těm neziskovkám, jejich pár dobrých, jo? Já třeba jsem spolupracovala Daniels Čítah projekt, což byla vlastně záchrana kočkovitých šelem a tak dále. Mm. To jsou projekty, které mají smysl, jsou lokální, prostě opravdu tam tu práci vidíš. Velké organizace jsou jeden z největších problémů toho, co my děláme. Mm. Jakoby já, jako zrovna Člověk tísní, lékaři, jakoby ty jsou trošku mimo můj obor, byť teda já říkám, když víš, ono je spousta lidí, co vlastně brečí za zvířátka, brečí i za černoušky a neuvědomují si teda to, že když já jim budu posílat humanitární lékařskou pomoc, ale vlastně nebudu je učit, aby si vážili toho, co mají, protože jakoby pomoc, která je jenom tady máte, ji nic neučí. Představ si to, že by si třeba řekla si, budu pěstovat, já nevím, pšenici a dostaneš 3 koruny za kilo. No a teď přijde nějaká dotace z Evropské unie, nějaká pomoc a vlastně může být za korunu. No tak se na to vykašleš, že jo? A tohle to je jakoby, to je ta rádoby pomoc, to, že někdo schrábne ohromný prachy a začne dělat projekty, na kterých si vykazuje jako nějaký prostě, já nevím, já třeba uvádím organizaci PETA, protože opravdu Člověk v tísni a tak dále, to je jako mimo můj obor, jo. Oni nezasahují do přírody, oni chrání ty lidi, byť na to mám teda svůj názor, ale to by zase bylo na hodinu. Ale bavme se třeba organizaci PETA, se kterou já mám svoje vlastní zkušenosti. Já jsem dělala na farmě privátní rezervace, nikdy se mi nestalo, že by organizace PETA přijela, potřebujete pomoc, třeba lidskou, že by naši dobrovolníci tady obcházeli ploty, jestli tam nelezou pytláci, ne. Že by přijeli naši dobrovolníci a postavili vám vodní nádrž, abyste mohli napájet zvěř, anebo vám přispěli na jídlo, protože v době, kdy jsou suchá, a ty suchá tam opravdu jsou už hrozný, potřebuješ dokrmovat zvěř, jo? Půlku jí sice teda vybiješ, aby aspoň ta půlka měla šanci přežít, ale stejně ji potřebuješ dokrmovat něčím, potřebuješ na to prachy. Nikdo ti nedá nic, jo? To je první věc. Když jim napíšeš, nedostaneš odpověď na e-mail. Co ale organizace PETA dělá a co umí výborně? Mně osobně třeba posílají kondomy. Poslouchej mě, tak. Poslouchej. Jo, to je to, jak fungují tady ty organizace. A mě to hrozně sere, protože dostávají miliony, jo. Všichni lidi, protože oni mají ty prachy, takže platí tady ty reklamy, pomožte tady, já nevím, zvířátkům, já nevím, ty peníze čemu. Oni sbírají od lidí prostě. Oni sbírají od lidí, jednak od lidí, jednak od států, oni dostanou miliony. A teď musí vykázat, jako na co ty miliony šly, takže oni si odečtou reklama na Facebooku a teď třeba tvorba videa. Pusí ho na YouTube, jsem tam já, mladý Trump a tak dále, všichni jako influenceři takový ze světa lovu. Takže oni nechali vyrobit kondomy, nechali vyrobit video, naposílali nám kondomy,
že jako prostě je to takovej prank, ale že vlastně, když nám budou posílat... Byste se jako nerozmnožovali, tak, protože jste tak, a tím pádem... A děláš prdel. Ne, to si nedělám. A na to oni si odečtou miliony peněz, jo. Takže já jako prostě úplně obyčejná Češka, nejsem z žádný prachatý rodiny, vždycky jsem ty finance někde z někoho vytáhla, jenom díky tomu, že mám takovejhle ksicht a dokážu mluvit a že jsem dost drzá. Tak jsem prostě dokázala pomoct víc, než která tato organizace, která dostala miliony, ale jenom si je schrámstla pro sebe, jo, však si to vem. A teď si vem, jo, budeš mít takovouhle organizaci. Chtěla by si reálně vyřešit ty problémy, které tam lokálně jsou a přijít o svoji práci. A nebo budeš, jo, nebo budeš prostě citově házet ten problém někam, kde není. Třeba na nás lovce, protože my jsme ty zlí, hnusný, odporný, protože tak máme... Tohle mě nenapadlo. Já mám vlastně tu fotku s tím mrtvým zvířetem, takže já jsem ta svině bezcitná, jo. A ještě je to krásný zvíře, protože jenom krásný zvíře má právo na život a ty ostatní můžou chcípnout, že jo. Prasata se... Tak, ale nejenom prasata, podívej se, to jsou slepice. Netopíři, hmyz, který je pro nás životně důležitý. Nikoho to nezajímá, nikoho. Kolik lidí tady v Česku chrání třeba netopíra? Je hnusný přece. Pro mě je to krásný zvíře. Takhle to nejde brát. Ty musíš udržet každý druh. To znamená, že pokud je někde lokálně hodně lvů, no tak prostě musí pryč. A proč zrovna tyhle organizace teda nezaplatí nějakou uspávačku a relokaci? Protože no, to, na to serou. Jako rozumí tomu vůbec, protože já třeba jsem tohle ani nevěděla, ale že jo, někde tam, je přemnožený, tam máš, že někde přemnožený lev nebo ale něco. Jo, na to se všechno odpočítává. Mají jako výzkumy nějaký, zajímají mají se o to. Mají výzkumy, samozřejmě dělá se sčítání zvěře, to musíš dělat. U každý rezervace ty musíš vědět, kolik kusů tam máš. Mm-hmm. Musíš zaměstnat lokální lidi, kteří ti dělají rangery a vlastně to počítají, že jo, kolik hlav je na tomhle stádu. A kolik bude průměrná natalita, to znamená, kolik se narodí mláďátek k tomu stádu. A teď ty víš, že máš nějaký území a to území, tam roste tráva, to je potrava. Ty dokážeš spočítat, kolik té potravy tam vyroste, kolik zvířat sní, kolik potravy a kolik jich je tam navíc. Protože kdyby bylo víc zvířat, než je potravy, tak umřou všichni, protože všichni budou podvyživený, budou mít nedostatek živin, jo. A teď je jako takovej mýtus, oni vždycky se ty myslivci chvástají tím, že zabíjejí jenom starý zvířata. To není pravda, zabíjejí se i mláďata, zabíjejí se samice. Logicky, vem si to, jo. Když vypukne nějaká epidemie, jo, a bude vlastně nějaká lékařská nouze, co si myslí, že budou lékaři zachraňovat malí děti? Ani prd, ty se nechají umřít. A takhle stejně je to i v té přírodě. Protože malý dítě by stejně samo umřelo, rozumíš, bez těch rodičů. Ty radši zachráníš ty dva, který potom budou schopný jakoby založit další rod. Ale malý děti, když zachráníš dvě malý děti a necháš jim umřít rodiče, co se stane? Z největší pravděpodobností ti ten druh vyhyne. A takhle to prostě je. Tam jsou prostě hordy vědců, který to počítají. A ta organizace PETA, promiň, ještě to je, jako jaký je teda hlavní záměr? Já to úplně, no podívej se, jejich hlavní záměr je chránit zvířata, že jo. Tak pošlou člověku, který prostě tam teda jezdí a opravdu se nějakým způsobem snaží domát, pošlou kondomy, aby se dal nerozmnožovat. Tak, protože jsi lovec, jsi hnusná zrůda, že jo, protože zabíjíš ty zvířátka, ale ono prostě bez toho to nejde, jo, bez toho to prostě nejde. Samozřejmě, jsou tam hnusy, který se dějou, to se děje je všude a když je to země, kde je chudoba, samozřejmě, děje se tam cane lion hunting, což je prostě hnus, děje se tam pytláctví, dějou se tam různé věci. Ale pořád plošným zákazem lovu. A co je to ten hunting cane lion? No to je de facto, že oni třeba chovají lvy vyloženě za účelem odlovu. Mm-hmm. A teď je to zase takový, jak vidíš ty videa na Facebooku. Je, to je roztomilý, jak oni se tam mazlejí s tím lvíčkem a tak, jenomže on ve třech letech začne mít pubertu a už je nezvladatelný, no a jde na popravu, že jo. Mm-hmm. A teď jakoby, ono, jako Česka se to de facto netýká, je to spíš Američani jsou jako vyhlášený lovci lvů. No a teď on tam přejde ten Američan a oni mu řeknou, hele, to je hrozně zlej lev a on tady jako prostě problémový zvíře a tak. A my k tomu věří, jo, je to prostě tak, oni jako jsou tak zblblí tou jejich propagandou a tak různě. No a teď on jako zastřelí toho domácího lva a myslí si, že jako Bůh ví co, jo, a prostě nemá to s lovem nic společného, je to neetický, je to humus, jo. Zase je potřeba proti tomu bojovat. Bojovat proti tomu lze. Já třeba jsem dělala to, že jsem vzdělávala ty lovce, že vlastně takovejhle lev nemá na sobě ani jizvu, protože kde by ji vzal, když nikdy nebyl v té divočině. Nedají vám z něj většinou ochutnat maso, protože byly sfetovaný a tak dále. Když jsem tohle začala dělat, tak jsem vlastně začala
mít jakoby výhrušky a tak různě. A vlastně jsem od toho upustila, protože proč to budu dělat já? Proč tohle to nedělá nějaká velká organizace PETA, na kterou si nikdo nepřijde? Proč oni neudělají video vzdělávací? Prostě normálně rozumný, bez žádných citových výlevů. Prostě hele, takhle vypadá lev, který ho lovíte z nějakého prostě canned lion huntingu, který je prostě neetický, hnusný, nemorální, nepodporujte to. Takhle vypadá lev, který ho prostě lovíte opravdu z wild přírody. Nikdo z nich tohle to neudělá. Proč by chtěli oni řešit ty problémy? To samý nosorožec. Hele, roh nosorožce dorůstá každý dva roky. My jsme je na farmě Inkulu měli, museli jsme je dehornovat. Víš, kolik to stojí, aby přiletěla helikoptéra, aby vlastně pozemní tým ho uspal, aby prostě mu sundal ten roh, který ty nesmyslně musíš dát, nebo ne nesmyslně, jo? No zase to svůj smysl má. Ty ho musíš dát prostě do trezoru a nesmíš ho prodat. Tím pádem my uměle jakoby navyšujeme pořád tu cenu těch rohů, jo? Na druhou stranu zase lidi, kteří dělají vyloženě jenom v té ochraně těch rohů, ti řeknou, to jo, tak oni ten export povolej, ale jiná země ho nepovolí. A když my už v Číně objevíme nějakou takovou... Počkej, to je taková ta problematika, jak oni přijedou a prostě zabijou, odprásnou toho nosorožce a prostě mu urvou ten... Urvou mu roh, že jo. A teď, kdyby se to povolilo, tak vlastně ty farmy by mohly prodávat to, co se uřeže legálně. Jenomže problém je v tom, že jsou státy, kde to povolený je, státy, kde není. A v momentě, kdy oni třeba, já nevím, rozkryjou nějaký gang, řekněme třeba v Česku nebo v Číně, tak oni už nezjistějí, odkud ten roh je, jestli je to z legálního nějakého, víš, anebo z nelegálního. Tam je jakoby zase tohle problém. Tohle je trošku takový, promiň, to je takový trošku vohubu. Nebojí se tam, když tam takový ty pytláci prostě se pohybujou někde kolem, poblíž, tušíš, že tak třeba... hele, prostě tam umírají lidi pro ty zvířata. Oni tam prostě stojí nějaký rangeri, ale rozumíš, to je zase politický problém. Problém těchto neziskovek, který vytvářejí ten problém uměle. Jejich problém, nebo to, co by měli řešit, jsou soudní precedenci, politika. Ne řešit jednotlivýho pytláka na tom místě, což je to, co oni dělají. Citová manipulace. Ty si otevřeš vlastně nějakou petu a je to přesně, až budu chtít vydělat prachy, tak to budu dělat úplně stejně. Tady zabil nějaký pytlák toho nosorožce, to je hrozný. Pošlete nám peníze, ať máme navíc rangerů. Jenomže tím to neřešíš, protože těch lidí, kteří tam mají chudobu, je strašně moc. Představ si to, ty máš děti? Ano. Máš děti, jedno ti bude umírat a ty nebudeš mít prachy, já ti řeknu, tady si vem flintu a zastřel toho nosorožce, co uděláš. Za to budeš mít na léčbu pro svoje dítě. Uděláš to hned. Nebudeš nad tím ani přemýšlet. Takováhle je situace, jo. Ten, jo, a on za to dostane minimum. A zase na tom vydělává někdo, kdo má tu kravatku, že jo, a teď si říká, ne, ne, my nepovolíme ten legální prodej, kde prostě ty farmáři by mohli je farmově chovat a vlastně zvýšil by se i jako prostě množili by se, bylo by jich hodně. Proč bychom to dělali, bychom z toho neměli prachy, snížili bychom tržní cenu. A PETA si říká, no, proč by to tak bylo? Však by nikdo nepytlačil a kde my bychom brali ty srdcerivné fotky těch zlejch, hnusných pytláků, že jo, což jsou vlastně lidi jenom v krizi. Kde my bychom je brali? No, tohle všechno ty... A na co by nám potom ty lidi posílali ty prachy? No, na hovno, že jo? No, takže takhle to funguje. No a tohle všechno ty vysvětlíš, dá se říct, že ty lidi už to jako pochopí, nemají další argument. Nevíš, jako... A teď tam si všimnu ještě pak třeba, no jo, ale ona je střílí z velký dálky, to bych uměl taky, ne? Tak to jsem si všimla několikrát. Víš, jako to je... To už jako...